Zdarec lidičky, mé jméno je Genius a já vás vítám u 4. dílu naší první série z Minecraftu. Takže dneska je vám asi jasné, co dneska budeme dělat, nebo není, a když vám to jasné není, tak já vám to i hned řeknu. Dneska se půjdeme podívat do Netheru. Já jsem si myslel, že si udělám luk. Jenomže si luk neudělám, protože jak si nemám na luk potřebné tyhle, jak se tomu říká, pavučiny. Jo, nemám pavučiny na luk, takže si neudělám. Ale určitě si udělám ještě torčky, abych se nestratil. Takže si tak ještě udělám... Kolik to bude? No, stejně si udělám torčky ještě do zásoby. Mám stack a půl torček, tak takhle výborně. Vezmu si tohle, všechno tohle si taky můžu vzít. Vezmu si ještě tady stack. A určitě věc, kterou si vezmu, bude křesadlo. Protože se může stát, že na vás vystřelí ghast a trefí portál a tím ho deaktivuje. A vy už byste se tam pak museli zabít v tom Netheru, abyste jakoby mohli jít zpátky do normálního světla, protože byste měli deaktivovaný portál. Takže jdeme tam. Minule jsme se tam už nakoukli, nahlédli jsme do Netheru. Takže uvidíme, co nás tady čeká. Tak, dobrý. Mám zvukem celkem málo, trošku si zesílím. Dobrý. Takže. Co tady máme? Takže jdeme hledat. První, co si udělám, je, já budu pokládat vždycky takhle a na to si dám torč. Protože je to opravdu tady v tom... Já jsem tady správně, nebo to bylo jenom... Ne, nic, nevadí. Myslel jsem si, že už tady mám tu. Ale tady si udělám jakože nějaká hlavní sloup takhle. Takže takhle. Tak, super. Tak tady to je hlavní sloup a vím, že tady nebude portál. Tak. Doufám, že to tady nebude jinde končit a že nebudu muset jít přes tu lávu. Tady, odsaď, jo. Vždycky se musím kouknout, abych jako viděl na ten minulej sloupek. Takže Nether, wow. No tak je tohle možný, já tady vůbec mám všude lávu. Takže tebe se vezmu zpátky, což tady špatně. Takže tady bych šel. Aha, tamhle dolů by se mohl jít dostat, ale... Tak já to vezmu tady nahoru někam. Ne, to tady už to nahoru... Wow. Tady už to nahoru nejde. Jo, tady už vidím ten hlavní ten. Tak ho skopem, ještě tenhle. Půjdeme jinam, no. Zkusíme jinou stranu. Já si ještě zesílím. Ještě si chci zesílit nepřátelské bytosti. Wow. Tak tohle je nepříjemné. Tohle je nepříjemné. Protože já tady nikdy nevidím nějaké pokračování toho našeho Netheru. Tak, co my si počneme? Jediná šance, co je... No, mohl bych si ji podat tamhle, no. Tak pojď. Dobrý, přijel jsem to. A tak si udělám takový sloupek, že jsme tady odsaď přišli. Když tak pak udělal nějakou cestu. Tak, výborně. S tou torčkou nahoře. Tak. Nether Fortressu tady nemáme. Nevadí, takže jdeme tady přes lávu přejdeme. Zatím naštěstí žádný ghast, ale nechci to zakřiknout. Wow, to celkem neopatrně. Už tam budeme, jo super, takže tady už můžeme jít. Láva nám tady pěkně vzunká. Tak, hopla. Už ho tady slyším, kluka jednoho.
ušatýho. Tak půjdem tudy. Zkusíme tuhle stranu. Už ji tady vidím. Naše Nether Fortress. Tohle video asi zřejmě budu zesvětlovat, protože já to vidím celkem dost tmavě. Takže, ale výborně, Nether Fortress máme hodně blízko, takže to už teďka řešit nebudu. Možná se do ní půjdeme podívat, ale natěžím si tady tenhle ten glowstone, protože já vám pak doma ukážu, proč jsem si chtěl natěžit glowstone. To vám doma ukážu, to bude hodně zajímavý. No. Tak. Já nevím, mám si podívat tam nahoru. Já bych tady nerad umřel. Tady je to úplně tmavý, tady nevidím ani já, no. Tak teď tam asi nepůjdem, asi ne. Takže jsem si natěžil ten glowstone, šel jsem sem taky hlavně kvůli tomu glowstoneu. Protože já ho pak doma na něco využiju, to vám hnedka doma ukážu, jakmile přijdem. Když si na to vzpomenu. Tak, tady si dojdem pro tenhle glowstone. Teď by mi tady klidně musel. Byl kratší střih, tady budu se udělat. To nevadí. Tak, teď tady můžeme zničit tenhle, já nevím, jak se to jmenuje, co to je, světlitový prášek. Proč to na světlitový? Třeba světlicový, jakože od světlice, ale světlitový prášek. No tak. Si k tomu překlad měl nějaký důvod. Ale jestli to překládáš Google, tak nevím. Myslím, že to stačí, pan dolů. Tak. Takže máme glowstone. Ještě si tady něco odneseme určitě a to bude kvarc. Protože dneska si enchantujeme jenom takhle na malý level tady krumpáč a meč a brnění, aby jsme ho měli aspoň jakoby lepší, aspoň na jedničku, je to lepší než nic přece jenom, jo? Jakoby pak když bych ho, třeba já bych ho mohl zkusit enchantovat na 8, jenomže kdy enchantuju ho na 8 a padne mi protection 1, a enchantuju ho na 1 a padne mi taky protection 1, takže je to celkem jedno, jestli na 1 nebo na 8. Jo, když máte štěstí, jak vám padne třeba fire protection by se mi celkem do toho nedru hodilo, takže o tom teďka tak přemýšlím. No. Přemýšlel jsem, že bych začal natáčet ještě jednu sérii z Futurecraftu. Futurecraft to je balíček Menta a Gamera. Možná je to, určitě se podívejte na Menta a Gamera, pokud jste je neviděli. Tak, ještě mi dej tady ten kvarc. Tak, já myslím, že jdeme. Takže se vracíme. Průzkum Nether Mission Complete. Ne, je to super. Jsem rád, že jsme to našli také rychle. Úplně jsem se na začátku děsil toho, že tady bude láva a že tady nic nenajdem. Ale je to dobré. Tak určitě bych potom, jako ne teďka ne, ale v nějaký delší době bych chtěl zabít. Musím si postavit Wither Skeleton farmu a zabít Wither Skeletony, aby mi z nich padly hlavy a pak si zabít Wither Bosse. Tak, můžem tady. Ještě o jeden. Doufám, že zvuky máte v pořádku. Teď najít všem, jo, tady to máme. Tady ho máme. Takže jdeme domů a uvidíme, jak to teda ukážu vám tu věc, kterou jsem myslel s tím glowstonem. Určitě ji znáte. Je to takovej je to takový trošku hack,
Ne, je to bug, tak, abych to upřesnil, je to bug. Ale já myslím, využívá ho dost lidí, takže proč bychom ho nevyužili my. Takže, vezmeme si jeden redstone, vezmeme si jedno železo, cobblestone máme a vezmeme si tady takhle ještě dřevo. Tak, teď když uděláme tohle, myslím, že to jde i s tímhletím tmavým dřevem, sem dáme železo a sem redstone, tak nám vznikne piston, výborně. Jenom moment, chvilku. Jo, takže nic, nevadí, žádný moment nemusíme tady dělat. A teď si vyrobíme ještě jednu věc a to bude páčka. Ještě si uděláme páčku, tak, také 2 páčky si uděláme. Takže 2 páčky, jo. A teď vám ukážu, co jsem teda myslel. Takže, tady si vykopnu 2 do země, tady taky 2 do země, 2 do země. Jo, a ty pistony budu potřebovat 2, ne 1. Já jsem truhlík. Jsem na to zapomněla. Funguje mi to? Tohle funguje? Že v nějakém modu to fungovalo. Že jsem jenom jeden, ne, tak já nevím. Že jsem jako kliknul, myslím, z CTRL a ono se mi objevilo se mi jenom jedno v tom, ale. Takže 3 dřeva nahoru, 4 dřeva po stranách, železo a redstone. Tak výborně, máme tady 2. Teď ten glowstone si uděláme takhle 4, protože tak, a teď už možná mnoho z vás ví, co myslím, co chci dělat. Dám sem hopla. Sem dám páčku. Teď sem dám 2 světlity. Teď máčknu. Aha, tohle jsem chtěl přesně, tohle to jsem přesně chtěl. Aha, takže to se mi nepovedlo. To bylo opravdu, tohle bylo úplně nejlepší, co jsem mohl udělat. Stáhneme zpátky, uděláme si znova prášky, teda z těch prášků si to uděláme znova. Tak tady máme. Tak snad teď. Oh, ne, ono už je ten bug opravený. Ježiš, to je škoda. No, byl to teda bug, já jsem myslel, že to ještě funguje. Ale vy jste se také přitahli a viděli jste prostě kejvky. A já jsem myslel, že bych si také našel nějaký spawner. Tenhle hack využíval celkem hodně, ne, to není hack, já tady tomu říkám hack, a protože je to jenom obyčejný bug. No, takže tohle je škoda. Tak co budeme teda dělat ještě na tohle? Já myslím, že tohle video může být takový kratší. Já nevím, jestli vám to bude vadit, že bude kratší to videjko. Protože já si na příště chci nechat jeden díl a jednu věc a to nechci dělat dneska. Jednu tuhle věc. Takže já myslím, že... Ne, tak ještě to nebudem ukončovat, ještě třeba si s váma můžu chvilku povídat, pokud budu vědět o čem. Ale natěžím se tady zatím nějaký dřevo. Takže, chtěl bych vás poprosit, abyste mi opravdu těch komentářů napsali, jestli vám to video líbí nebo nelíbí, po případě dát like. Nedávejte dislikey, jestli bych vás o to mohl poprosit. Spíš mi teda raději napište mi po dislajku, co mám zlepšit. Jo, když mi dáte dislike a nenapíšte tam nic, tak co já mám vědět, co vy chcete. Jo, takže dejte mi, nedávejte mi dislike, ale prostě napište mi tam, co se vám nelíbilo, co se vám líbilo a já se podle toho budu řídit i dál. A v příštím díle už si postavíme takovou první automatickou farmičku, nebudu vám říkat na co,
ale myslím, že příští 2 díly budou takový víc stavební, takový už něco lehká, už ta lehká automatika přijde, nebo jako ještě ne taková ta automatika úplná, ale lehká automatika, takže na to se už těším. Takže také jsem se netěšil trochu dřeva. Těším se na vás v příštím díle. Těším se na vás v příštím díle téhleté mé série a mějte se pěkně. Čus čus.